bývalý profesionální fotbalový útočník, brněnský patriot, věčný vtipálek, ale také člověk, u kterého skutečně platí, co na srdci, to na jazyku. Petr Švancara. Dobrý den. Dobrý den. den. <laughs> Dobrý den Asi jste to řekla, bych řekl úplně přesně. Jo, ale mám s tím někdy jako problém s tím. Uh, co na srdci, tak, to na jazyku. Tak, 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 ale protože to někdy ze mě jde tak rychle, uh, že to vlastně si neuvědomím, že, že jsem třeba mohl někomu ublížit nebo někoho urazit, a nebo třeba, že nemám někdy pravdu, což se stane a pak to vyhodnocuju v hlavě, ale prostě v, tu, v, ten daný moment to taky nějak jako by cítím říct, takže proto. Měl jste to tak od jak živa? Už jako malý kluk? Hmm, měl jsem to, protože myslím si, že stejná je máma a strašně mě jako rodina říká, že jsou úplně celé po mamce, takže v tomhle tom ta povaha e, někdy i vztekla, bohužel i na hřišti jsem to tak někdy měl. Tak e, my máme tak nějak jakoby v sobě takovou tu, že když není pravda, tak, tak se vozíváme. No. Já bych chvilku zůstala u toho vašeho dětství. Říkáte, jsem po mámě, měl jsem s tím potíže. Vy jste nikdy u té mámy nezažil situaci, kdyby vám to vadilo, jak je máma přímá? No samozřejmě mockrát, jo, protože uh, máme po baze trošku ty emoce hodně dávat ven. Uh, takže i když jsem něco udělal, tak máma to hned vyřešila zlomenou vařekou o mě, vo zadek. Někdy prostě jsem na ten zadek potřeboval dostat ale myslím si, že mě vyho, vyho, vychovali jako do kamaráda, do kamaráda že mám jako rád lidi a já se to vlastně snažím předávat teďka upodobně jako by dětem Máma byla přísnější než táta. No jasně. A táta? Jako táta měl roli? Táta to úplně strašný kámoš, takový prostě pohodář. Oni i do dneška, oni mají dneska oba 70, budou brzo slavit. Takže táta byl kamarádská výchova, máma byla taková ta přísnější. A ono to tak si myslím i funguje, že já jsem vlastně teďka jako by po druhé ženatý a vlastně i první, i druhá žena to má, jakoby s dětma to měla podobně, že byli přísnější v těch stazích než, než já. Takže, takže pokud mělo být někdy nějaký to ty, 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 ale samozřejmě musel jsem trošku jako být oporou v tom manželství, jako v té výchově, tak jsem nedělal takový to, že máma řekla, hele, to není pravda, jo. Prostě jenom říkám, že já jsem to třeba neřešil nějakou tím tím lepancem přes zadek nebo, nebo nějakýma takovými věcmi. Takže já jsem spíš jako do toho kamaráčovta, co se týče té výchovy, ale máma prostě ta byla, ta byla šéfová. Myslím si, že do dneška to šéfuje ten jejich vztah, který je snad já nevím, 45 lety, což je krásný. Cítím, že už si jdou taky někdy jako na nervy, ale jako Ježišmarja, to tak jsou spolu tak dlouho, že, že v tom důchodě prostě jsou častěji spolu doma a nemají, to, nemají, už tolik toho vyžití. Takže máma to byla šéfová a je vlastně do dneška. Ona mě pořád píše, když jsem, dneska jsem v Praze a, a, určitě večer přijde sms jestli už jsou v pořádku doma. A je mi 44 let a prostě funguje to pořád stejně. Jak vás vedli vaši? Oni byli ti, kdo vás přivedli ke sportu, anebo vy jste si takový jako dítě ulice trošku. No tak teď se neuražte, už máte taky nějaký roky a my jsme, a to nemyslím jako špatně, vypadáte skvěle, ale prostě jste určitě ročník, který to zažil, takhle jsem se o tom chtěl Ano. Pavit že dneska se to třeba jmenuje, já nevím, ty sporty se nějak jmenujou a my, u nás se to nemenovalo, bylo to prostě lezení po stromech, jo. A to já tvrdím, že dneska trošku, my jsme se vlastně fotbalově uh, vzdělávali na tréninku, hodinu a půl, ale 10 hodin uh, týdně, dalších 20, O víkendech jsme trávili ty sporty běžně uh, před tím barákem, ať už to byl zimně hokej, v létě samozřejmě fotbal, hra na skovku na policajty, kradli jsme jabka, kradli jsme jahody, kradli jsme třešně, střelili po nás duchovkou, museli jsme utíkat, plavali jsme v řece, když jsme neměli prachy na koupaliště a když jsme je neměli, tak jsme předezli plot a na tom koupališti jsme pak utíkali plavčíkům. Ježíš Ména byl to tak krásný, že na to strašně rád vzpomínám a myslím si, že jste to zažila taky, takže dneska oni tomu říkají třeba parkour to není nic proti parkouru, ale prostě je to nějak sestavená nějaká. A parkour byl vlastně to, že jsme lezli po stromech a, a třeba jsme i utíkali. Já jsem žil v takové čtvrti, kde nás celkem dost naháněli cigáni, prostě, že jsme měli třeba kopačák že, nebo hokejky, tak prostě jsme jim utíkali, protože jsme jim to nechtěli dát. Jo? Takže každý... Jed... A rvali jste se s nima? Ale moc ne, protože jich bylo hodně. Nás bylo třeba, já nevím, třeba 12, 15 a jich třeba bylo 30, no. Takže většiný boj to byl, protože v té, v čtvrti v Židenicích, kde, kde, já jsem jako vyrůstal, tak, tak, to tak bylo, ale prostě byla taková doba, nikomu se samozřejmě nic nestalo, ale pro průser byl, když nám vzali prostě kopačák, tak jsme čekali do Vánoc, než ho někdo dostane na Vánoce, protože jsme nebyli úplně bohatá sorta děcek. Jenom tvrdím, že rodiče mě k tomu určitě pomohli celý život, do dneška vlastně, ale vlastně chci jenom říct, že třeba takový ten talent, který to člověk jako vycítí, že je trošku hračička s tím balónem nebo s, s hokejkou, tak trošku vzniká, bych řekl i na tom, na tom, že mě vlastně oni pustí ven a já můžu být před barákem. A já jsem vlastně pak, když jsem byl v první třídě, tak za náma přišel trenér, přípravek a zeptal se, jestli by nechtěl někdo hrát fotbal, tak já jsem samozřejmě na to kýval, protože mi to hrozně bavilo. A tam jsem, v, já nevím, v šesti letech začal hrát fotbal, ale díky rodičům to vlastně dělám. Rodiči mě všude vozili, svačiny, jo, na zápasy. Myslím si, že tenkrát ani tolik se jako nejezdilo autobusama. Pamatuju si moc krát, jsme měli 120, nevím, jaký, jaký typ, možná 120L, abych, abych byl jako přesnej, jenom mělo to takový ty hranatý světla vepředu. To si pamatuju, že jsem to několikrát pak jako 18 let naboural. Vy jste s tím talentem nějak naložil ve svém životě a myslím si, že to není poprvé, když byste slyšel, že jste ten talent tak trošku jako promarnil. Je to tak? Myslím, že jsem ho nenaplnil ve 100%, protože vlastně ta etapa, kdy jsem pak přestoupil jako talentovaný do profesionálního fotbalu, dá se říct, a nechal jsem tím školu, že jsem jako vyučený elektrikář a chtěl jsem si dodělat maturitu, pak vlastně ta škola na to nezareagovala úplně, jakoby, že by prostě s tím souhlasila s nějakým takzvaným individuálním plánem, tenkrát to úplně nebylo ve zvyku. Takže jsem přestoupil, nebo přestoupil, začal jsem hrát ve Cholově fotbal, což uh, začala být trošku sláva a i víc peněz a plný stadiony a hrál jsem vlastně v Ujerském hradišti druhou ligu a vlastně tam jsem zjistil, že vlastně jako se zvedám, pak jsem přestoupil, uh, nebo přestoupil, přešel jsem do toho svého mateřského klubu, což bylo Bobby Brno, Zbrojovka Brno, zalužánky na stadion, což bylo úplně pecka, prostě 20, 25 28 20 tisíc lidí, prostě nádhera. A zjistil jsem, že za ty dva roky zase se zvedám, že vlastně jsem se stával i takovým zajímavým hráčem v tom týmu. A vlastně ten talent, proč se o tom bavím, vlastně spadl nejvíc v té největší konkurenci a to byl můj přestup do Slávie v roce 2000. A tam jsem najednou zjistil, že vlastně se o to musím prát, o ten flek. Takže tam jsem se dostal do, do fázy, že byly větší konkurence, kvalitní konkurence a já jsem to jako vevnitř nedával, protože zase možná ta povaha moje o něco se práce mě moc nechtělo. A pořád jsem se díval. proč? Jak... Protože předtím jste nemusel? Předtím no tak, ne, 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 že samo, ale ta konkurence nebyla tak velká. Tam už prostě bylo pět útočníků, když to v těch klubech předtím byly třeba tři. A v té sláví prostě došlo k tomu, že jsem pak už byl nějaký třetí, čtvrtý útočník, začal jsem do toho trošku pařit, začal jsem chodit po večírkách, začal jsem se věnovat bohužel věcem, jak já to rád říkám, nebo rád říkám, jak jsem to pojmenoval, začal jsem mít rád ten život toho fotbalisty a ne ten fotbal ale tam si myslím, že jsem ten talent jako zadrbal, protože kdybych tam vlastně se trošku víc kousl, makal na sobě, nebyl jsem takovýhle jakoby v uvozovkách flákač, tak a nebral jenom takový ty peníze, který prostě mě taky trošku sednou, to trošku zacloumalo na prostě statisícový platy a v Praze a tak dále, že jo, víc možností. Mladý kluk jsem byl, takže trošku problém. S paneláku jsem přišel tady z té čtvrtí. Jako myslím si, že jsem ho mohl naplnit víc, tak. Mrzí vás to? Ne, ne. Bo mrzelo proto, vás to? Ne, nemrzí mě to, protože e, já jsem zažil toho tak moc hezkýho v tom svém životě, osobním i, i díky fotbalu, nebo hlavně díky fotbalu, a tím, že jsem třeba nebyl venku a nikdy jsem se tam nezakotvil, tak, tak bych třeba nezažil to, co jsem zažil. A já vlastně každý to angažmá, který jsem zažil tady v Česku hlavně a na Slovensku jsem byl půl roku, tak za těch 20 let vlastně ničeho nelituju. Jediný, co já říkám v té kariéře, že jsem do té slávy mohl jít třeba později. Ale tam byla tak zhora náhod, že to bylo hodně peněz, kluby mezi sebou, já samozřejmě nějaký nadstandardní plat, že se to jako teďka tady u toho křesla říká dobře, ale ono se to jako potom e, zpětně jakoby špatně, špatně jakoby rozhoduje. Ale opustil jsem lužánky, kde prostě chodili diváci. Myslím si, že mě měli i rádi, že jsem byl takový ten mladý, mladá začínající jakoby hvězdička. Myslím si, že i milovali ten můj styl fotbalu, ta zasekávačka, ta klíčka, takový ten technický hráč. Takže z tohohle důvodu tam asi bych jedinou věc změnil, že bych šel později. Že už byste byl rozumnější? Hmm. Co to s váma provedlo v Praze, ten život? Já vím, že se tím netajíte úplně, že to víc bylo o nějakých hospodách, zábavě. No, nebylo než... to moc, jako zase, aby si někdo nemyslel, že jsem byl každý den v to ne, ale, ale chodili jsme třeba dvakrát týdně, jakoby do hospody nebo prostě někam. jednoční život. E, taky, proběhlo to tam, ale já jsem nikdy jako ne, zase nesázel, nehrál jsem automaty, nikdy jsem nepopadl tady ten věcem. E, myslím si, že ve 20 letech jsem se věnoval těm věcem, co se věnuje 20 letý kluk a měl jsem akorát jednu výhodu, že jsem třeba na to měl, jsem měl peníze a vlastně uh, neměl jsem žádný jako, splátky nebo takové věci, pak jsem ty peníze investoval do nemovitosti za plať pámpu, že, že, se to nerozkutálelo. Ale změnilo mě to, jako zdal se se mě země namistrovaný frajírek, který prostě přestal zdravit lidi, prostě choval se k lidem jako divně. Jo? A vlastně den rodičů a nejbližších kamarádů, kteří mě vlastně ne, že by mě museli propleskat, ale tak nějak jako by mě to vysvětlili, že se takhle chovat ne, nemám, tak, tak vlastně uh, e, zaplať že, že mě, jsem měl kolem sebe tyhle lidi, že mě to, že mě to vlastně upozornili, že to není Když ten... Jsem věřil? Věřil jsem jim, protože vlastně jsem si to uvědomil. Uvědomil jsem to, je to asi tou výchovou, protože někde ve vevnitř by měl člověk mít takovou tu totální soudnost, a říci jo lidi, oni mají pravdu ty lidi jo prostě a já jsem se pak během třeba dvou let otočil do strašně hodného kluka. Já to byl to člověk o sobě řekne, ale mě pomohlo angažma právě v té opavě, v té druhé lize, kde jsem potkal Karla Jaruška, Pepu Hrona, kluky z Brna, kteří mě tam chtěli. A vlastně ten skok z první ligy ze Slávy je Praha i do druhé ligy. To si nedokáže nikdo představit, že to je prostě megaskok skok prohířeného talentu a škoda toho celého humbuku kolem mě. Ale nicméně během těch tři čtvrtě roku v té opavě jsem se zase dostal do toho podvědomí, že už zase mě chtěli ty prvoligové kluby a tak dále. A strašně jsem za tohle angažmá v Opavě vděčný, protože jsem tam strašně vožil, věřilo se mě, hrál jsem a i když se mi nedařilo, tak druhý zápas jsem to zase vrátil. Když to v té sláví, když se, jako, nebo když se nedařilo jeden zápas, tak většinou ten druhý zápas už hrál někdo jiný. Takže ta Opava mě i jako pomohla lidský. Ono o vás je známé i to, že s tím divákem nebo s těmi fanoušky vy dobře komunikujete svým projevem, takovým jako komedianstvím. A to je co, Petře? Já jsem měl... tím něco? Nebo... Ne, právě vůbec ne. Já jsem vždycky, když jsem se díval na fotbal, tak uh, jsem vždycky čekal po tom gólu, ať už to bylo jakýkoliv v mistrovství světa, a viděl jsem ty záběry a vlastně jsem miloval hráče, kteří když dali gól, tak ještě to dotáhli dokonce tím, že udělali nějakou radost. Ať už jsem dělal čurajícího psa nebo Katku Nojmanovou, když vlastně získala uh, čurajícího psa, jsem dělal, protože se mi narodili štěňata, Katka Nojmanová vyhrála olympiádu. Já nevím, co jsem všechno už jakoby dělal jako v rámci toho, těch oslavu, těch gólů. A já jsem prostě miloval, když přišli ty lidi na ten stadion a já jsem cítil ještě jim jako něco dát navíc směrem k tomu. Jo. Užíval jsem si to třeba po zápasech, když jsme šli k tomu kotli tak různý takový srandy, ale já jsem taky nastavený v životě. Já, když mě někdo potká, měla, já platím v, v, nějakým nákupním centru a, a, prostě se něco stane, tak se to vždycky odlehču. I když teď na rovinu jako neprožívám úplně ideální období v tuto chvíli, když to spolu děláme, ale, ale ne, nepotřebuju to tahat ven, jsou to moje osobní jakoby nějaký problémy, ale jsem jakoby nastavený, že ten humor a i ten sport a vlastně to chování k těm lidem e, i možná díky té slávy to trošku dlužím, že prostě si furt říkám, já nechci, aby oni mě neměli rádi. Já vlastně chci jim dávat radost. A teď si vemte, že, byli, že, byli, že byl covid, teďka máme hrozný období ohledně té Ukrajiny. Myslím si, že lidi si prošli teďka během dvou let toho covidu strašné věci. A já vlastně nechci ani tak v té atmosféře říct, říct žít a... Protože ještě jako moderuju různé akce, tak nebo chodím i do té televize, tak se snažím ten humor vytvářet. E, myslím si, že ty lidi to i trošku potřebujou, že, že, že prostě ten humor nás jako na chvíli může sklouznout někde jinde, i když teď se dělá jako špatně, protože na rovinu mám jako strach, co se tam děje a je mi těch lidí líto, a je mi líto, nebo bojím se, aby se to někam neposouvalo, ale držím jim všem palce. No. Ten humor pomáhá vám i ve vašem osobním životě a teď myslím třeba ve vztazích? No já si myslím, že jsem na to vždycky holky jako uměl zbalit. Jo, že vlastně zjistili, že jsem totální pohodář, což vlastně o mě říkají i tchýně a, a vlastně lidí kolem těch lidí ostatních. E, pak už je to samozřejmě na tom, jak, jaký, jaký jsou manžel nebo jaký jsou vlastně přítel. Ať už je člověk někdo, někdy je línější, někdy, jo, mám hrozně rád jídlo, takže hodně jím a ale myslím si, že ten život je se mnou jako hodně pohodovej, protože pokud tam není zdraví a nějaký větší závažný starosti, tak se to snažím vždycky řešit by klidněji a, a, tak nějak jako humorněji. Takže i, i ta sranda vlastně v mém prostředí, třeba v hospodách, když jdu za klukama nebo do partie, tak víjou, že ty lidi, jako, že ta sranda tam je. jste před chviličkou, když jste mluvil o tom, že neprožíváte úplně fajn období, tak se mi zdá, že tam vás ten humor trošku opustil. Přece jenom i podle výrazu. Týká se to vašeho rozchodu nebo rozvodu? Jasně, tak teďka jsme se za ženou vlastně rozcházeli a pokud někdo měl vždycky nějaký rozchod ve vztah, tak asi ví, že to není nic příjemného, protože s tím člověkem prožívá několik let dobrých, pak se to prostě bohužel během třeba jednoho roku vytratí, prostě něco se děje, začne se, začnou tam být nějaký hádky, začnou tam být nějaké věci, které s tím člověkem najednou prostě to není tak, jak to bylo dřív, takže ten rozchod není nikdy příjemný. Na druhou stranu mám tři děti, mám psa, teď jsem koupil dokonce i koně pro starší dceru, aby měla nebo už dlouho chtěla. Takže rozchody k tomu našemu životu prostě patří. A ono to chvilku bolí, když ten dotyčný se s tím druhým úplně jakoby rozejde, to znamená, že se odsihuje. Ale tím, že my vlastně spolu máme dceru, tak ten vztah musíme mít dobrý. A já, vždycky říkám, že se mnou nevíde jenom debil. Takže my i teďka s těma ženama vlastně mám jakoby pořád dobrý vztah. Není to tak, že bychom po sobě něco házeli. To určitě ne. Myslím si, že to je o nějaké komunikaci. Ale nebudu lhát, prostě ten samotný rozchod, který byl třeba před oboma měsícama, tak bolel za začátku. Hodně bolel, protože to srdíčko bylo rozdrbaný a, a vlastně palica byla rozdrbaná tady lítali vrtulníky v Pajšlu, jak mi říkáme Brňáci, takže trošku to jako mě to zasáhlo a ano, určitě ten měsíc i kamoši říkají, hele, kde jsou a to já říkám, kuci, já nejsem teď úplně na jedničku nastavený. A když už bych šel s vámi na to pivo, tak si asi nepokecáme a zase jsem tam někde nechtěl zapít nějaký lžal, protože ten alkohol je svině, a na to si člověk jako rychle člověk zvykne a já nechci určitě pít každý den sám někde tam v koutě a jako když mám děti. Takže Uh, určitě ten, bych řekl, měsíc, měsíc a půl. Dneska je to třeba dva měsíce a je to lepší. Jo, je to lepší, ale bude to určitě ještě chvilku trvat, než to země úplně vyprchá, protože pořád vyhrává to, že jsme spolu prožili, já nevím, 6 let a to první manželství jsme byli spolu 16 let, ale tam jsme už jako přešli fakt po těch 16 letech do takového trošku brácha a ségra. A vlastně jsme spolu měli dvě děti a byl to takový kamarádský stáh, ale, ale tady, tady, to, tady to ještě po těch dvou měsících bolí. No. Tady je to brzo. Uh, cítíte vy nějaký podíl viny? A myslím, že pokud spadu. je člověk soudný a zase jsme u té soudnosti, tak určitě ano. Jo, že prostě uh, nějakou formou jsem někde něco pocenil uh, směrem k tomu vztahu a, a vlastně dál to ani jako rozebírat, už moc nechci. Na rovinu, protože je to blbý vůči, vůči ženě a vůči možná malinké nebo prostě na, našim rodinám. Takže prostě tam jsem určitě něco, něco podcenil a, a tady ten sedmý rok prostě byl bohužel klíčový. Ono si to říká, že to je nějaký takový jako rok k, krize. Ale taky není nikde napsaný, že prostě se k sobě nemusíme někdy vrátit, že si co člověk může odpustit, taky se říká, že vracečky jsou na prd, to řeknu slušně. Takže jako ten sedmý rok byl špatný, bohužel jsme si ho prožili, ale nikomu se nic nestalo, malinká je jakoby v pohodě, děti jsou v pohodě, já vlastně teďka to mám nastavený i v životě, takže chci, aby hodně děti byly spolu. Nějakou formou to funguje, jsem rád, že tři, čtyři dny vlastně v týdnu můžu být s dětma, pomáhá mi to hrozně i psychicky, myslím si, že i jim, že se dávají víc dokupy, Jo, takže víc maminek neznamená, že děti nemusí mít dobrý vztah. Oni jako měli mají dobrý vztah, ale je to ještě jako víc teďka posunutý. A tak nějak si to společně užíváme. A jestli se do někoho zamiluju, jestli někoho potkám, teď i pracuji na tom, abych třeba i líp vypadal, že jsem byl takový pucla. Teď je to takový, jako se mě přijde, že mě lidi chválí, že jsem to zhubl, A já to nedělám kvůli ženským. Dělám to opravdu kvůli tomu sportu, protože člověk chce pořád ještě jako hrát ten fotbal hlavně tak buď to se někde zamiluju ze dne na den, to se člověk může někam přijít a někdo, někdo se líbit, ale samozřejmě nikdy to není na úkor dětí, takže ten dotyčný, který chce se mnou být, nebo by byl, tak je to o tom, že musí respektovat, že já mám na prvním místě děti a, a prostě tak to je, takže, anebo třeba se za rok, za dva, nevím, za půl roku se ženou sedneme, dáme si kafe, řekneme si, že jsme si byla, to udělali. Udělali jsme si hodně špatného, můžeme udělat tlustou čáru, nevím. Já si myslím, že v, tomhle, v tomto srdce je tak fantastický, že nás zavede tam, kam e, jakoby ve finále, někdy je to i osud. Takže uvidíme. Já to, jsem rád, že se to u mě jako upadá, že že ty vrtulníky, nebo jak to říká jeden můj kamarád, máš vrtulníky a říkám, jo, něco takového tam jsem cítil. Jo. Takže, ale že to upadá, že to je jako lepší. polelo to. Já mám jednu otázku ještě osobní, dovolte mi uh, Nikdy jste se netajil tím, že jste vedl, už jsme o tom mluvili, jakýsi bohatýřský život. I to mohlo mít vliv na to, co se vám teď stalo? No já jsem se tím hodně jakoby netajil, hlavně u první ženy, kde jsem to i v knížce popsal vlastně díky tomu, že jsme byli spolu 16 let, tak to slovo na hlavě ten člověk má, to si musí přiznat. Tady si myslím, že jsem se snažil být vzorný muž, přítel, jako otec a i tak jako celkově se snažím teďka být lepší otec, protože člověk jak hrál ten fotbal a děti jsem měl ve 30 a já jsem ho hrál do 37, takže furt ty víkendy je člověk někde po hotelích a na fotbalech, takže tam určitě jsem to máslo na, na hlavě měl a tady, tady, si myslím, že ho zase tak by nemám a s tím, že prostě dál to moc jako rozebírat ani nechci. Respektuju. Jak žijete teď? Vím, že na prvním místě jsou děti, to znamená, že je tam jakási péče, řekněme třeba střídavá. Je to tak, děti hodně, to znamená, říkám, tři, čtyři dny. Oni to je taky složitý. Já, já už mám 15 a, a, vlastně dcera bude mít 13. Jezdí na koní, mladý je jakoby v úvozovkách časově, profesionální fotbalista, až má 15. Jenom chci říct v úvozovkách, protože samozřejmě nemá žádnou smlouvu, ale je třeba šestkrát v týdnu na fotbale, že mu chodí o půl osmérom. dcera, když, když není po škole, tak kde, když není na koních, tak, tak, tak je na beach volejbalu. A když není na beach volejbalu nebo na koních, tak je venku. A já je pak svážím ke mně, nějaká večeře, po chvilku si povídáme, malinká si hraje. Takže jako malá tím, že nemá odpoledne ty koníčky, že to má ještě ve školce, tak, tak vlastně se scházíme až třeba kolem té sedmé a ráno to zase jako rozvážím, nebo prostě to jde, putuje do školy. Takže a pak k maminkám. K maminkám po těch, po těch třech, čtyřech dnech, takže žiju takhle a o víkendech samozřejmě je to lepší, protože máme víc času a různý wellnessy, koupáky. Tady toto využíváme. Stavím dům, takže, takže trošičku, teď to nechci, aby to vyznělo blbě, ale měl, jsem, měl jsem strach. Uh, bohužel bude ze mě vesnický bodlo, uh, asi 7 km od Brna. Nebylo co koupit na rovinu, že jsem našel uh, kousek od Brna. Takže stavím Dům. Uh, a proč se o tom bavím, že nechci jako teď říkat uh, na sebe. Tím, že dneska vstavě všechno Ukrajinci, tak jsem nevěděl, jestli vůbec se to nějak pohne nebo něco. Uh, ale přijeli ještě, než to všechno, bohužel vypuklo, ale říkám, no, tak nechci myslet se tím na sebe, ale, ale i s nimi řeším tady tu situaci, jestli nemůžu nějak pomoct a tak. Do toho jezdím pracovat do O2 TV jako expert. Vlastně živím se i reklamou, ať už je to, jako oni tomu dneska říkají influencer. Já prostě žiju, žiju, jenom říkám, že občas žiju i reklamou na Instagramu, jinak Instagram využívám hlavně jako zábavu. A jsem promotér vždycky aspoň jedné nebo dvou akcí, které, které prostě společně se svýma partiákama děláme, například minulý rok jsme dělali velký koncert. To možná to byl i největší koncert, nevím, jestli někde bylo něco víc, ale asi, asi možná o pár tisíc, jo. Ve Bíškově jsme dělali koncert kapely Krištof, takže, takže takovýhle akce mě baví. Dělal jsem i sportovní předtím akce. Uh, ale musím mít kolem sebe ty parťáky, který uh, umí trošku víc počítačem a tady téma věcma, protože počítač je takový můj slabší kamoš, já tomu říkám. Uh, mám takovou krásnou historku, vlastně, když jsem poprvé přišel do té kanceláře, tak jsem se s tím seznamoval, že jo, tak samozřejmě jsem stál u té kopírky a teď si to člověk odskenuje a pošle si to někam a to, tak já úplně začnu, jo, povedlo se mě to, teď ty lidi z té kanceláře se koukají, co se stalo, že jsem něco neto a já říkám nic, já jsem si to jenom a poslal na mail. Vím, že je to takový krok pro vás bezvýznamný, ale obrovský pro mě. A to je vlastně i tam, kde strávím taky hodně času. A je to, že pracuji na marketingu zbrojovky Brno, protože jsem rád, že jsem dostal nabídku se tomu klubu dál věnovat. V tomhle tom směru si myslím, že, že musím být jako spokojený a pokorný, ne jak ve Slávy, pokornej, že to mám. Takže si toho vážím a i komunikuju by s lidmi, jestli nedělám něco špatně, ať mě to řeknou. Já nemám rád takový to, že prostě něco se udělá. Takže i tam, kam chodím, tak vždycky po nějakým čase chci i tu zpětnou vazbu po těch lidech, kteří jsou jakoby v úvozovkách mojich nadřízení. A nebo když ten koncert děláme nebo nějakou tu sportovní akci, tak si to chci, aby jsme si to vyhodnotili, kde jsme udělali chybu. Aby jsme těm lidem dopřáli něco lepšího nebo, nebo i vlastně to napravili v další akci. Takže to jsou tak ve zkratce tady během dvou minut řečený věci, co dneska všechno. A jo, ještě hraju teda ten fotbal, no tak to je jasný. Tak Petře, ať se daří dál. Dneska jste žádnou chybu neudělal. To je moje zpětná vazba. Všechno to bylo dobrý. Ať se daří, ať se daří ve zbrojovce, ve fotbale a ať se daří v lásce. Děkuju moc. To třetí bych si strašně přál, protože bych se zase chtěl dostat do stády a být zamilovaný a, a být zase, jakoby, mít vedle sebe někoho, koho mám rád a těšit se domů. Moc děkuju za pozvání, bylo to strašně fajn. Já děkuju za návštěvu. Naschranou.